A tady vidíte, že to není e-shop, to je hra s překážkama. Šel jsem vyzkoušet nakoupit na Temu, jako naprosto obyčejný člověk, který scrolluje TikTokem, narazí na influencerskou reklamu a řekne si: Treba to využít. Kliknete na odkaz, stáhnete si aplikaci, uděláte přesně to, co vám influenceři řekli. Vypíšete si kód, který influencer v kampani ukazuje, vložíte ho do vyhledávání, který vám má právě zobrazit ony produkty zdarma, který influencer doporučoval. A teď pozor, tyhle produkty vám opravdu vyskočí a opravdu jsou takzvaně za nula. V tu chvíli si řeknete, tohle fakt funguje. Jenže pak přijde další krok, který už ve videu nikdo neříká. A to je dobře vychcaný. Aby vám Temu tyhle věci vůbec poslalo, musíte ještě doplnit košík o další produkty v určitý hodnotě, zpravidla 1500 nebo 2000 korun. Stránka je totiž udělaná tak, aby vás držela. Vyskočí na vás hromada extrémně levných věcí, kryty na telefon, selfie tyče, levný řemínky. Všechno v podstatě po pár korunách, takže aby se člověk dostal na požadovanou částku a získal jeden produkt zdarma, musí do košíku přidat desítky položek, v mém případě 40. A tady vidíte, že to není e-shop, to je hra s překážkama. Přišli jste nakoupit a místo toho máte pocit, že děláte maturitu z matematiky. A nemluvě samozřejmě o tom, že do košíku přidáváte věci, které absolutně nepotřebujete, takže z nákupu se potom stává konzum bez přemýšlení.